sbor dobrovolných hasičů ve Myslice, složení družstva Koš, Ružička, Petr, Střecavic, Milan Doubek, Strojník, Mirek Sklenář, Bčka David Kopeček, rozdělováč Jan Bašta, pravý proud, půjčen zřejmě z SDA Výčapy, levý proud Martin Chaloupka, družstvo běhá 10 let a aktivně 4 roky, největší úspěch, druhé místo ve Znojemské lize v letošním roce, nejlepší dosažený čas 18.53, ale s přetlakovým ventilem a 18.32 bez přetlakového ventilu.